Ahoj. Vítejte u 12. epizody našeho podcastu 2 deci magie. Já jsem Eliška. A já Aneška. A my dvě vás budeme provázet magickými příběhy našich oblíbených fantasy sérií. Hihi. Dneska vás budeme provázet 7 kapitolami. Jsme si to spočítali. Je to celkem dost, ale ono to tak zase prostě je to takovej celek uzavřený. Příště budou jenom 4, takže zase to trošku odlehčíme. Myslím si, že to zvládneme v nějakým rozumným čase dneska. Jasně, bez tak máte radši, když jich je víc. A jestli ne, tak máte. A teď? No minule jsme skončili návštěvou hrobky opět, kam se Lena už nikdy nechtěla vkročit. Stejně zase šla, že jo, protože potkala Voldemorta na chodbě a Trochu jí to vyděsilo a vlastně to skončilo mortem. Ano. Ten Voldemort. Mort. Takže potkala Volde a pak to skončilo mortem. Ano. Ano. A skončila uražená a naštvaná a čau prostě. Protože zjistila, že vlastně ona je ten správný Voldemort, vzhledem k tomu, kolik má Vitaulu. To už jsme se bavili posledně, ale OK. A že všechno je její odpovědnost a ona musí všechno zachránit. Klasika. Tada. No, je to hnus, ale tak funguje prostě naše Elena, že jo, proto tak hrozně milujem. Mrk. No a asi se prostě vrhneme rovnou na další kapitoly. Jo. Myslím si, že tam nemáme nic k tomu, co bychom chtěli dodat. Takže začínáme kapitolou číslo 7. Selena se probudí před svítáním s hrozným bolehlavem a podle svíčky na nočním stolku pozná, že v noci vážně byla zpátky v hrobce, kde na ní mluvilo klepadlo a kde zjistila, že ještě nemá od královny ani zdaleka pokoj. I když se Seleně vůbec nelíbí představa, že by se měla zase do něčeho plíst, uvědomuje si, že pokud neodhalí hrozbu, kterou představuje král, udělá asi velkou chybu. Proto se rozhodne, že i když se tím vystaví nebezpečí, musí si promluvit s Archerem a pokusit se jeho prostřednictvím zjistit co nejvíc o králových plánech, aby si s tím tak nemusela dávat tu práci sama, že jo? A potom vymyslí, jak sehrát Archerovu smrt. Selena se připraví na cestu do města a nechá zavolat Chaola, aby ji doprovázel. Což mě teda překvapilo. Ulice jsou plný sněhové břečky, to je jako tady. A Selena mrzne i ve svým nejteplejším oblečení. Chaol si pro tenhle výlet oblíkl černou halenu, protože po něm Selena chtěla, aby přišel v civilu. A to je to nejvíc, co on dokáže. Drží se blízko něj, nejen kvůli zimě, ale i kvůli masám lidí v ulicích města. Množství lidí hraje ale v jejich prospěch. Nikdo jim nevěnuje přílišnou pozornost. Zrovna procházejí ulicí, ve které Selena moc ráda nakupovala nejrůznější zboží ze všech koutů světa. Chaol se po výkladech ani jednou neohlídne. Dojdou až k čajovně jménem Vrbičky. Tam by měl Archer chodit obědvat a někdy také i večeřet. Než vejdou dovnitř, Selena ještě Chaola upozorní, aby se netvářil tak nepřátelsky, což byl jeho standard, a aby s nikým nemluvil. Měl být rád, že ho Selena považuje za důstojný doplněk a uráčila se ho vzít sebou. Hezké. Si myslím, že kdyby tohle věděl, tak si to 2krát rozmyslí, než si někam vyrazí. Při pohledu na kočáry kolem si Selena pomyslí, že si taky jeden měli vzít, jejich příjezd by byl působivější a taky byla pěkná kosa. Ale ona se chtěla projít městem zavěšená do Chaola, i když ten pořád jen koukal kolem a hlídkoval. Vstup byl pouze pro zvané a oni pozvánku neměli. Proto jejich plán spočíval v tom, že sem přijdou v době, kdy bude zrovna Archer odcházet a budou předstírat, že čekají na stůl. Chaol byl rád, protože se mu dovnitř mezi zástupy starých dam a uhyhňaných dívek vůbec nechtělo a Selena se mu za to posmívala. On jí za to na oplátku slíbí, že jí na příštím tréninku rozhodně nebude šetřit. Najdou si místo u vchodu a Selena se hodlá přehrabovat v kabelce tak dlouho, dokud nevyjde Archer. Naštěstí to nikomu nepřijde divný, protože dovnitř i ven proudí davy lidí. Jakmile Selena zahledne záblesk bronzových vlasů a okouzlující úsměv, vykročí vpřed a na schodech záměrně vrazí přímo do Archera. Chaol ji podrží, aby nespadla, a ona s hraným překvapením pohledne do tváře Archera Finna. Ten je vážně překvapený, že ji vidí a s úsměvem ji osloví.
Léno? Selena se chvíli pozastaví nad tím, že je to pořád ten nejúchvatnější muž, jakýho kdy viděla. Archer navrhne, že by měli sejít dolů ze schodu, teda pokud s Chaolem nespěchají dovnitř. Selena vyřekne, že vlastně přišli o něco dřív a tak všichni se jdou zpátky do ulice. Chvíli na sebe koukají a potom si navzájem zhodnotí vzhled. Dlouho se totiž neviděli a oba od té době značně dospěli. Archer s Chaolem na sebe koukají trochu podezíravě. Ale Selena Archera ujistí, že je to přítel a taky, že ovšem ví. Archer jí tak vyjadří svou lítost nad tím, že ji zavřeli do endovíru a taky nad tím, co se stalo Samovi. Na otázku, jak se z dolů dostala, mu popravdě řekne, že ji pustil král a že teď pro něj pracuje. Na základě toho se jí Archer zeptá, jestli o tom ví i Arobin. A i když na tu otázku Selena nebyla připravená, přizná mu, že to určitě musí vědět, protože má oči všude. Najednou je jí situace nepříjemná, tak se chytí Chaola a řekne, že už by měli jít dovnitř. Ještě než se rozejdou, ho ale pozve následující den na večeři. A Archer jí dá vizitku, aby se mu ozvala, kdy a kde má být. Na té vizitce samozřejmě není telefonní číslo, ale jenom adresa. Ale je to takový hezký. Selena po Archerově odchodu mlčí a Chaol neví, co říct. Ukáže se, že celou dobu na Archera pořádně žárlil a chtěl mu jednu vrazit. To je teďka takový jeho standard. Jako. Věděl totiž, že Selena to okouzlení tak úplně nehraje. Když se už asi půl hodiny procházejí čtvrtí boháčů, Chaol to nevydrží a zeptá se. Léna? Selena se ho zeptá, jestli je tohle to jediný, co si z jejich rozhovoru odnesl. A on přizná, že ho nenapadlo, že se znají až tak dobře, aby pro sebe měli přezdívky. Svou žárlivost krotí připomínkou toho, že přece Selena Archera nakonec stejně zabije. Bože. A rozhodně si nehodlá Selénu nějak přivlastňovat, na to neměl právo, že? Selena ho ujistí, že toho přátelství hodlá jen využít, aby zjistila co nejvíc o povstání. A taky mu přizná, že nesnáší, když jí Archer říká Léno. Chaolovi tak trochu spadne kámen ze srdce a s úsměvem prohodí, že až ji teda bude chtít příště vytočit, ví jak na to. A ona mu řekne, že to ať ho ani nenapadne a nakonec se rozesmějí oba a napětí je to tam. Tak. Krásný. To bylo delší, než jsem čekala. No. Ale hned na úvod, jo? Mhm. Archer je teda zrzavej, to jsme se tak nějak jako dozvěděli. No. Jako z Nebo mýho bronzový. No prostě to je S zrzavý. odleskem bronzu, tak možná má hnědý takový jako do prostě do zrzava, no, ale... Jo, zrzavý. Nevím, asi ne. Slovo zrzavý v jedné větě se slovem uchvatný ne. A Robin je taky, myslím, zrzek. No, No a tak je to debil, že? No. Jo. Ne, to jako tím nechci se samozřejmě dotknout zrzavých lidí, ale jako vedla jsem tuhle debatu jak už s tebou, tak jsem ještě jako s jednou kamoškou. Dělala jsem průzkum a fakt jako většina ženských se shodne na tom, že neviděli jakože opravdu úchvatnýho zrska. Jako fakt by mě zajímalo, jestli dámy, které posloucháte náš podcast, jestli jste někdy narazili na nějakého fakt jako pěknýho zrska, tak nám ho pošlete. Já teď přemýšlím, brácha od Billie Eilish je tak trochu zrzek. A taky se jmenuje Finn, to je vtipný. Ale, a ten je pěkný. Ale asi není prostě zrzek. No, jako je zrzek a zrzek, že právě. To samý, já nevím, jako u holek jsou prostě všechny zrzky. Zrzky jsou krásný. Je to takový holky zvláštní. Jsou hezký, no. Jako ta zrzavá barva je taková, jako... Tak já nevím, třeba toho Archera fakt vidím spíš jako, že do hněda taková ta měděná, nebo prostě jakože, no... Nevím, no. Ale jako jo, zajímalo by mě, jestli fakt jako někdo někdy viděl nějakýho fakt jako pěknýho zrska jako zrska, jo? Teď nebudeme tady polemizovat nad tím, jestli je to kombinace hnědé a zrzavé, ale prostě zrska jako zrska, tak uděláme anketu asi. Jo. A jinak jako je popisovaný hrozně prostě osmyslná ústa, zelené oči, nazlátlá pleť, prostě úplně gigolo, že jo. Drahý hadry, no, statné tělo, prostě stělesnění mužnosti. To chcete. Oh yeah. No.
A já jsem chtěla ještě k té Léně, jo. Lejná. Protože je jako vtipný, tady je štěstí, že my vlastně čteme Selénu jako Selena, což si myslím, že spousta z vás možná i tak nečte, protože budeme tady mít jméno za chvíli, který my čteme jako Elin a spousta lidí ho čte jako Eilin. Tím pádem bychom četli i Selejna a tím pádem by to byla Lejna prostě, jo. Takže čau Lejno. Jako, to nechceš. Že oni se tak jako mají navzájem jako laškovat a má to být takový jako, že čau Lejno. Nebo Lejno moje. Jako no, to úplně nefunguje, takže... Prostě je to Selena, tedy Léna. Tak. Zní to líp. Měli jsme tady zmínku po dlouhé době o Seleniných očích. Že zlatavé kroužky v jejich tyrkysových očích zářily v odpoledním slunci. Řekl Chaol. Jsi z toho dělala srandu? Okay. No, už se podívala i do jejich očí, nekoukala jenom furt po nějaké hrozbě. To je hezký. Jo, a všimla jsi, že používá to bolku, Elis? No. Jo? A ty jsi věděla, co to je? Já třeba ne. Jako malá kabelka. No, peněženka. Jo, už jsem to někde jako zaslechla. Určitě v nějaké knížce to bylo už. No, jasný, ale prostě to bolka. Co to je? No, jako dobrý. To je Panzerio Potra. No jo, no. Ještě něco tam máš? To bylo takový jako prostě setkání na schodech, no. Ano, takový nudný celkem. Takový lejno. Tak jedem, jo? Asi jo. Tak fajn. Kapitola 8. Selena původně chtěla pokračovat ve sledování Archera, ale kapitán jí oznámí, že král chce, aby pomohla strážcům v jejich povinnostech během královské hostiny. Dokázala by se z toho vymluvit, ale nechce na sebe přitáhnout nechtěnou pozornost. Potřebuje, aby král věřil, že je jeho oddanou služebnicí. Hostina se koná ve velké síni a Selena má co dělat, aby nestintala nad vším tím skvělým jídlem, které je na stole. Drží stráž na přiděleném místě u skleněných dveří na terasenu, což je naštěstí dost daleko na to, aby nikdo z hostů neslyšel, jak moc jí kručí v břiše. Síň je plná šlechticů, ale pozornost všech se upíná k prostřednímu stolu, kde sedí královská rodina s nejdůležitějšími dvořany a samozřejmě tam nechybí i náš odporný vévoda Paddington. Selena nechápe, proč se král otravuje s takovými slavnostmi, když by se bez nich jistě obešel. No, jistě by jak se jsi to říkala, on se prostě nudí. No, jako jo, no, to je evidentní. Chaol stojí za královým křeslem a neustále ostražitě sleduje veškeré dění v síni. Přijde takový trochu, jak kdyby to přeháněl. Což si myslí teda i Selena, protože se mu snažila vysvětlit, že takhle na očích by králi a jeho rodině jistě nikdo neublížil, ale kapitán na ní nedbal a nasadil na dnešní večer své nejlepší muže. A ženu. Že? No. Po večeři král s královnou v patách odejde a hosté se začnou víc pohybovat mezi stoly a bavit se. Selena sleduje Rolanda a Doriana, kteří společně oblbují nějaké dámy a nerozumí tomu, že s ním princ tráví čas. Při pohledu na jeho bratrance má chuť Doriana odtáhnout pryč. Tak zle na ní Roland působí. Přemýšlí, že by měla prince varovat, ale asi raději sama než přes kapitána. Přes něj by to bylo příliš složité. Rozhodne se, že ho po večeři osloví. Ví, že je Dorian laskavý a inteligentní a napadnej, proč si Elena nevybrala jeho pro plnění svých nesmyslných úkolů. Princ ale každopádně o otcových záměrech nemohl nic vědět, jinak by se nechoval tak, jak doposud. Možná jednou dojde na to, že mu král své plány odhalí a přinutí ho si zvolit, jakým panovníkem bude. Selena se modlí, aby, až k tomu dojde, se princ rozhodl být lepším králem než jeho otec. Princ celou dobu ví, že ho Selena pozoruje. Celý večer na něj vrhala nenápadné pohledy. Všímal si ale také, že vrhá pohledy i kapitánovým směrem a to se její výraz vždy změnil v něžný a zamyšlený. Co je? Nic, jenom koulím očima. Jo, aha. Jo, tak. Princ vůbec netuší, jak se jmenují dívky, se kterými se svým bratrancem klábosí. V šarmu a oslňování dam se s ním Roland klidně mohl měřit. Když ho tak ale princ sleduje, není si jistý, jestli mu chce jednou vrazit nebo odejít.
Léta prožitá na tomto dvoře ho ale naučila neuvěřitelnému sebeovládání a tak tam s bratrancem jen dál stojí a tváří se znuděně. Znovu se podívá na Selénu a jejich pohledy se střetnou. A Doriana popadne příšerný vztek, když si uvědomí, že v jejím pohledu nevidí ani trochu citu a navíc Selena opět očima uhne směrem ke kapitánovi. Jak se tak nakrkne, beze slova opustí flirtujícího bratrance a odejde z velké síně. Nechce přemýšlet nad city, které Selena chová k jeho příteli. Má důležitější věci na práci. Že jo, je to princ. Když vyjde do chodby, Selena na něj zavolá. Dožene ho a chce vědět, jestli se něco stalo, protože se tváří, jako by chtěl z někoho udělat krvavou šmouhu. Já bych to strašně chtěla vidět, protože Dorian je takovej ňuňu, že jo? Co to jako bylo za výraz? No dobrý. No, on už jako přestává být takovej ňuňu teďka. No tak je furt nakrkle, že? No, Jak kdyby měl pubertu před sebou, nebo co? No, fajn. Princ se to snaží zahrát do autu a se třázdí, ale ona ho stále doprovází. Tak jí pobídne, že jestli mu něco chce, ať to vyklopí. A ona mu poví, že nevěří jeho bratranci. Dorian ale tvrdí, že je neškodný, ovšem Selena mu celkem jednoduše vysvětlí, jak ho vnímá a že člověk z nedůležitého města může ztratit velmi málo, ale využitím prince naopak hodně získat. Tím si trošku naběhne, protože Dorian okamžitě zaútočí zpět slovy, jestli se má bát, že ho bratranec využije stejně, jako ho využila ona, aby získala post královy bojovnice. Hnusný. A tak vypukne malá hádka na téma, co kdo z nich chtěl nebo nechtěl. Naštvaná Selena to nakonec ukončí tím, že ho chtěla pouze varovat a jeho to očividně nezajímá. Jestli tedy princ časem bude něčí loutkou, nebude to zase zajímat jí. A s těmito slovy nakvašeně odejde. Selena pak stojí u kopky, v níž drží Kaltain Rompierovou. Kdysi krásná dáma se choulí u zdi. Šaty má špinavé a vlasy zacuchané. Dlaně položené na tváři neskrýjí pot, ale chce našedivělý odstín pleti. A k tomu ten puch. Jsem si nemohla pomoct. Tentokrát to nejsou růže. To ne. Od souboje ji neviděla. Od toho dne, kdy ji otrávila pohár krvemorem, aby zahynula Kainovou rukou. Selena nebyla svědkem Kaltainina nechtěného přiznání, že ji otrávila, ani toho, jak obvinila vévodu Perringtona, že ji k tomu navedl. Vévoda samozřejmě vše popřel a Kaltain poslali sem dolů čekat na trest. 2 měsíce jsou pryč a zdá se, že nikdo neví, co s ní, nebo jim na tom prostě nesejde. Selena Kaltain pozdraví a ta jí se zábleskem v černých očí odpoví. Nápodobně, Seleno. Tak. To je vše? Máme tam něco, kromě toho, že Kaltain smrdí? No, já jako moc nechápu, proč musela Selena být na té hostině hlídat, jakože mají málo strážců, nebo prostě proč tam má být, jako... To jsem nepochopila taky a buď se král prostě strašně bojí, že něco jako čuje, něco je ve vzduchu. Tak ona má mít jako jinou práci teď, no, jo? Právě. Prostě on ji jako odvádí od toho, co ona má dělat, tak já nevím. A nebo si to Chaol vymyslel a jenom tam prostě Selenu chtěl. To je čuňa. Ale jako je to dost možný, že? Já bych tomu i věřila. No, tak znáš, zajímavé. Prostě Dorian zase žárlivka, jako to... Ona se dívá na Chaola, nedívá se na mě. Pane bože, co budu dělat? Má tam kolem sebe 8 holek, jako. Zase jsem si teďka vybavila úplně toho božského Bruce, víš? Jak se tak prostě na tu... Miluj mě, miluj mě, miluj mě! Jo. No, jako je to smutný, no. Blbý je, že on prostě jako fakt asi poprvé má někoho opravdu rád, no. Do celou tu dobu. Co tady zkouší vše možný techtle-mechtle s různýma babama. Přitom Selena ta už to má dávno za sebou, to už jako se zajímá zase jinde. No, jasně, no. Což je ale zvláštní taky, protože u Seleny ono kolikrát jakoby v tom prvním díle to bylo napsané tak, jak kdyby člověk prostě si řekl, jo, že to bude úplně ono, prostě, jo, oni dva, jo, jako to je prostě krása. No a ve finále hovno. No, tak nevím. Bude se tím, že je lejna. Asi jo. Ale je to teda fakt jako nepříjemný, jak furt žárlí, to je pravda. Ano. No jinak tam asi nic nemám.
No, to bylo takový žvatlání. Teďka jdeme na zajímavou pasáž. Šup. Posuň nás, Elis. Tak kapitola 9. I když Selena dobře ví, že si Kaltain pobyt v žaláři zaslouží, stejně s ní cítí jakýsi soucit. Nemá tam postel, záchod a ani nedostává pořádný jídlo. A do toho ta zima. Kaltain se jí zeptá, jestli se jí přišla vysmívat, ale Selena se chce jen na něco zeptat. Kaltain si z ní utahuje, že zrovna nemá čas, ale Selena si k ní přidřepne a zeptá se, co ví o Rolandovi. Kaltain jen potvrdí její domněnky, že se mu nedá věřit a že to rozhodně není dobrý člověk. Detaily jí ale říct nechce, pokud jí nepomůže z cely. Na to Selena odvětí, že by to z ní dokázala dostat i jinak. Ale strach v Kaltaininých očích a modřiny na rukou v ní vyvolají další vlnu soucitu. Kaltain jí řekne, že k ní v noci dochází Pennington a stráž odvrací oči. Kaltain nechápe, proč ji zavřeli a neposlali ji prostě domů. Selena z ní chce vytáhnout něco o Penningtonových plánech, ale Kaltain je duchem mimo. Selena to vzdá, popřeje jí hodně štěstí a chystá se odejít. Ale Kaltain začne najednou mluvit o nějakých vranách, okřídlených věcech a bolestech hlavy. Selena zase nechápe, o čem mluví a Kaltain se jen zachvěje zimou a schoulí se do klubíčka. V okamžiku si Selena odepne plášť a prohodí ho skrz mříže. Kaltain se do pláště zahalí a když si Selena otočí k odchodu, řekne jí, že si myslí, že ji do hradu přivedli, aby ji nějak využili. Že něco přichází a ona tomu má jít vstříc. Selena nechápe a celý Kaltainino chování jí není příjemný. Proto se s ní rozloučí a odejde. Ten večer se ještě vydá sledovat Archera, ale ve sněhové bouři to po hodině marného snažení vzdá a vrátí se do hradu. Kvůli sněhu nejde s Chaolem ani běhat a místo toho pozve Nehemii na snídani v posteli. Teď obě sedí pod peřinami a snaží se ubránit svoje jídlo před rychlotlapkou. Princezna je pohoršená tím, jak stráže zachází s Kaltain, která je přece šlechtična. Trvá na tom, aby si o tom Selena promluvila s Chaolem. Ta jí řekne, že už je to vyřízeno. Chaol si to podle všeho se strážci vyříkal ručně a pravděpodobně je čeká okamžitá výměna. Princezna začne vzpomínat na časy, kdy si lidé cenili cti a věrnosti a panovník si nemusel vymáhat jejich službu strachem a mocí. Otec jí prý říkal, že takovým vzorem čestného království býval Terasen, za vlády krále Orlona. Jeho dvořané byli proslulí svou mocí, chrabrostí a věrností. A proto není divu, že na ně král Adarlanu zaútočil jako první. Kdyby měli čas se na jeho útok připravit, neměl by Adarlan šanci. Nehemijin otec je taky přesvědčený, že kdyby nějakým zázrakem Terasen znova povstal, mohl by se stát pro krále vážnou hrozbou. Selena si je toho vědoma, sama to přece zažila. Princeznu by zajímalo, jestli může takovej dvůr ještě v téhle době vzniknout. Prý ve Wendlinu se toho ještě drží, ale jsou až za oceánem a doteď odmítali odpovědět na volání o pomoc. Seleně najednou připadá, že vedou moc vážný rozhovor teprve u snídaně. Ale zeptá se princezny, jestli něco nezjistila o králi. Ta jí řekne jen to, že Rolanda dosadili do rady proto, aby Nehemii umravňoval. Začala prý totiž moc tlačit na radního, který měl na starosti doly v Kalakule. Rychlotlapce se v momentu jejich nepozornosti povede ukrást plátek slaniny a utíct s ním ke krbu, kde ho s pohledem do Seléniných očí zhltne. Holky se začnou smát a Selena jí nakonec hodí ještě jeden plátek. Pak se obě zasní, jak hezký by bylo strávit den v posteli, ale povinnosti nepočkají. No, přišlo mi strašně vtipný, že Roland, největší nemravník, má umravňovat Nehemii. No tak ale on má umravňovat trošku jako jiným způsobem, že jo, jako... No a určitě to bude dělat úplně přesně tak, jak si všichni představují, viď? Ten tam bude určitě svádět a nevím co všechno. No to aniž bychom to teda tady měli popsaný, ale 100% s tím, jaký je. Má teď Nehemia nepříjemné sezení v radě. Má prostě furt nějakýho ocasa za zadkem, který jako hlídá, aby se neptala na otázky a tak jako, no.
Což je jako pro ní celkem blbý, že jo? S tím, co chce jako udělat, nebo co má v plánu všechno. No, takže to je taková otravná situace. No a to, že Paddington teda jako chodí Carlton mlátit, jo, a já nevím co, všechno. Kdo ví, co všechno ano, právě. Přesně tak. Nechci si Přece ani jako... jenom víme, co si slíbili, než ona přišla do hradu, že jo? Absolutně si to nechci představovat. Zůstává mu toho mlácení, což je evidentní. Jako děkujeme Chaolovi, že si to vyřídil s těma strážnýma, co tam jako... Hej, ale jako proč třeba tady v tomhle případě neudělají s tím Paddingtonem něco, víš, jakože jako já bych ho přece potrestala, když něco takového zjistím. Všechny tam trestají za každou kravinu. Když člověk jako králi, tak prostě asi... No ale král přece taky nemůže, tímhle by přece taky dal najevo, že toleruje jako, rozumíš? Já si myslím, že když by to jako Chaol chtěl řešit, takže by musel ten Paddington prostě nějaký trest přijmout. Jenže myslím, že se na to jako zbytečně vykvákli, víš, že to nedotáhli až k tomu králi. No, si myslím, že král by si mě taky neudělal, jakože fakt asi. Já si myslím, že když by byl jako fakt jako veřejně tady tímhletím jako konfrontovaný, tak by musel. No tak by řekl, že ona s ním je zaslíbená, nebo já nevím co, a že prostě má právo za ní chodit. A další věc, co je teda úplně, co se týče jako Carlton, je strašně děsivá. Kde je její rodina, ty vole? Proč se o ně nikdo nezajímá? Tak... Ona jako nikoho nemá? Nebo to? To je přece blbost. Musí někoho mít. Někde někoho. Tak to ona mluvila, myslím, jako o rodině, no. Ale... Právě. No... Ale že prostě nic tam není ani zmínka. On tam přece přijel ten Paddington a odvezl si ji sebou a rodina byla šťastná, že ona jde jako do skleněného hradu, že jo? No tak jasně. asi se úplně nezajímají, no, jakože... To je docela blbý, víš co? Tak jako... tam si nezavolají, že jo? No jasný, ale 100% si třeba minimálně psali, že jo? Tak jako každej. Jako když, jo, prostě s rodinou si napíšeš, že jo, minimálně. A teď prostě 2 měsíce se jako neozve a v pohodě. Tak asi... Nevím co. Rodí děti. Asi. Nevím, jo, jako. No, tak jako, kdo ví. Třeba to neměli úplně nejlepší komunikačně. No jasně, no. A jako je fakt, že prostě na to, jaká to byla kravka, tak jasně jako trochu soucítím, nebo prostě je vidět, že to na ní vůbec nemá dobrý vliv, jako to, že je tam zavřená. Jo, a že očividně Paddington jako nepřestal používat na ní tu svou moc, protože prostě vidí nějaký okřídlence a nevím co. To je, jo, já jsem si tu větu přímo vypsala, protože mě přišla úplně, jak jsem si ji přečetla, jak jsem měla husinu. Ona tam přímo řekne, pobízejí vrány, aby létali kolem a s každým dnem mě hlava bolí čím dál víc. Víc a víc je plná těch okřídlených věcí. To je prostě jako úplně jo, že prostě hrozný. Taky ona furt mluví jakoby o nich, jakože oni prostě něco, jo, oni pobízejí vrány a oni za mnou chodí, o něčem se baví, jo, a jo, což jako si vyvodím, že to je Paddington teda s někým, jo, no tak což asi teda s králem. Král, no, jasně, tak ti se tam baví o té moci, ale jsou to fakt jenom oni, a nebo... že neví, co s ní mají v plánu, oni prostě. No, prostě jako... Co se tam děje? Protože jako celý to je takový fakt jako hodně creepy. A jako na co jí potřebujou? Prostě když je to holka, tak tyva... No na co jí potřebujou, když je to holka? Ne, no to je co je na ní jako tak speciálního, že potřebujou zrovna jí, že si ji tam nechávají zavřenou prostě. Jo. Je to divný, je tam spousta otázek kolem tady té celé situace, tak uvidíme, jak se nám to pak vyvine, no. No, princezna zase se snaží tak jako trošku podsouvat Seléně něco, už jako míň násilně, takový ty jako myšlenky, že jo, ale teď jakože mluví o tom Terrasenu a ví, že to u Selény vyvolá nějakou jako reakci, vnitřně aspoň. No, je vyčuraná. Protože prostě Terrasen, že jo, to je její domov a i když ona to tak jako nechává za sebou, tak furt to tam je. A prostě připomínají tady krále Orlona, což nevíme teda jakoby... jak dlouho už ten člověk není králem, nebo prostě kdy byl králem, jestli ho Selena potkala, že jo. Ale je prostě možný, že to v ní vyvolalo nějaký jako věci. No, jako, ale je blbý celkem, jak pořád tak tlačí. Hlavně to teda indikuje, že... A tak tady, víš co, ona to tak řekla, no můj taťka říkal, že prostě jako tohle a tohle. Úplně tak jako, jo, ale že... tam vidíš, že to dělá schválně, no, kdyby jasný. prostě chtěla tu Selenu k něčemu donutit, jenom prostě nikdo neví k čemu. No. Jo.
Ale je to prostě takový, nevím, takový nekamarádský, až bych řekla. Jakože když se nechceš přidat k mému povstání ani k povstání tady, ale tak v Terasenu by taky mohlo jedno vzniknout, jako víš, že prostě je to takový. No, a když ani tam a ani tam, tak zhyň ohněm pekelným. Jo, prostě no, hrozně. Jako zajímalo by mě, proč ten Wendlin teda, jestli fakt jako se to bere, že to je jiný kontinent a že prostě nezasahujou do záležitostí toho druhého, ale že jako ona vyloženě řekla, že několikrát žádali o pomoc, jo, a že prostě vůbec bez reakce a že a jako na to, že to má být nějaký čestný království, který se drží těch jako mravních zásad a nevím to, tak je to takový zvláštní taky, no. No to jo, no. Já už tam nic nemám jako osobně nějak. Já taky ne. Tak můžu, jo? Dobře. Kapitola číslo 10. Dorian s Chaolem spěchají do hradu přes Psinec, což je jediná cesta, jak se do hradu dostat, aniž by potkali Dorianova protivného mladšího bratra, prince Holina. Je to tady. Prince Holina, kterýmu chceme holinou dát přes tlamu. Doriana návrat mladšího bratra v celku štve, protože je to prostě malej, nevychovaný smrad. Ale kapitán správně podotýká, že se královně po synovi nejspíš stýskalo a král chtěl mít mladšího syna u sebe, dokud se neuklidní celá ta situace kolem hrozícího spiknutí. Takže vlastně dokud Selena všechny zrádce nepovraždí, že? Dorian je i přes zjevné důvody, proč se jeho bratr vrátil nakrknutej, že ho musí potkávat. Naposledy dostal jeho bratr dárkem od matky 4 bílé poníky a zlatý kočár, se kterými zničil půlku královniny oblíbené zahrady. To prostě musí být totální zlatíčko, úplně ťuťuňuňu. No, dobrý. Kapitán princi přesto připomene, že se svému bratrovi věčně vyhýbat nemůže. Vejdou společně do hradu a princi všimne, jak Chaol ostražitě sleduje jejich okolí, což dělá vždy, když je v jeho přítomnosti. I v jakékoliv jiné přítomnosti mi přijde. Kapitán nadhodí, že se třeba malý princ změnil. Zároveň je vděčný ale za svého bratra, který nikdy neměl odvahu mu odmlouvat. Princ je překvapen, že Chaol zmiňuje svou rodinu. Od toho, co se kapitán vzdal titulu dědice Anil, se o své rodině nezmiňoval a princ by s chutí jeho otce za to, že Chaola vydědil, nejradši zabil. Protože i když o tom kapitán nemluvil, Dorian věděl, že ho to velmi ranilo. Pak se přes debatu o večeři, na kterou Dorian i Chaol musí dorazit, jinak by je král určitě nechal zabít Selénou, dostanou na téma Selény. Ta má dnes večer schůzku s Archem Finem, ze kterého hodlá dostat nějaké informace. Kapitán zmíní, že se mu ten chlap vůbec nelíbí a princ si velmi chladným způsobem rýpne, že se přece nemusí bát, že by mu Selenu přebral, když bude koncem měsíce stejně mrtvej. Dorian ale tento typ hovoru se svým přítelem vést nechce a tak to zlehčí ve stylu, že není důvod mít o Selenu obavy. Vždyť se nestala královou bojovnicí pro nic za nic. Chaol přikývne, ale v očích má i tak obavy. Selena ví, že si oblékla naprosto skandální šaty. Také ale ví, že má Archefin slabost pro odvážně oblékané ženy. Pak jsou tedy pro její strategii vlastně naprosto perfektní. A potvrdí to i kapitán, který na ní zůstane čučet jak vidra. To jsme tady dlouho neměli. Když ho potká po cestě z hradu. Pozdraví ho a kapitán ji od hlavy k patě sjede pohledem. Pak jí řekne: v tomhle nikam nejdeš. Takhle přece zmrzne a má sebou vůbec nějaké zbraně? Selena potvrdí, že ano a že ty šaty má právě proto, aby si Arche položil úplně stejnou otázku. Kapitán Selenu doprovodí až na nádvoří a starostlivě ji požádá, ať je opatrná. Selena trochu lituje, že mu kdy řekla o jejím dopadení, protože poznal, že je zranitelná a bude mít takhle o ní neustále strach. Ale odpoví mu, že opatrnost je součástí jejího povolání a že se uvidí zítra. To kapitána zaskočí a šokovaně zjišťuje, jak jakože zítra. A Selena mu dá s lehkou naštvaností záhodnou odpověď, že na to přeci určitě přijde. Kapitán doslova zamrzne, ale Selena svých slov nelituje. Nechce, aby jí měl Chaol za křehkou panenku. Popřeje mu, ještě k tomu, popřeje mu dobrou noc, nastoupí do kočáru a vyrazí na schůzku. Archerova první slova patří Seléninu vyzrálému vkusu, takže šaty plní účel. Objednají si jídlo a zjišťují, zda jim vzájemně něco hrozí.
Seléně oddám, které by mohly být naštvané, že si Archera zabrala pro sebe a jemu zase od jejího zapšklého přítele. Zabřednou do takového lehce vzpomínkového hovoru. Dozvíme se, že Archer je stále dlužný Clarise, nejvlivnější a nejbohatší majitelce nevěstinců ve městě, ale zůstává oblíbencem. Archer ale rychle změní směr hovoru. Rád by zjistil, jak se Selena dostala do služeb krále. Ta je na podobné typy otázek ale dobře připravena. Pracovat pro krále nebo Arobina vyjde vlastně na stejno. Archer zamyšleně přikývne a dodá, že jeho a její práce měla vždy hodně společného. Neví ale, co je horší, zda když je připravují pro ložnici nebo pro bitevní pole. To zní hrozně. Archerovi bylo 12, když ho Clarissa objevila jako sirotka a vzala ho pod svá křídla. V jeho 17 letech proběhla dražba jeho panictví, o které prý probíhaly málem rvačky. To zní naprosto úděsně. Při pohledu na něj si Selena uvědomuje, že je také zbraní, nádhernou a smrtící. Připíjí si a Archer ji pozoruje spalujícím pohledem. Trochu si zaflirtují a Selena je neskutečně nadšená, když jim číšník donese talíř polévky, protože má konečně důvod uhnout pohledem. Selena předtím nechala svůj kočár odjet, aby naštvala Chaola, takže jí po večeři nezbylo nic jiného, než se svést s Archerem. Večeře proběhla v klidu a v duchu vzpomínání, ale Selena vnímala, že ji Archer sleduje, jako by byla jeho kořist. Dojedou k jeho domu, kočár zastaví a on to na ní s jemným polibkem na její ruku zkusí. Selena by si myslela, že by chtěl mít jednu noc volno, ale Archer přizná, že je velký rozdíl, když se jedná o jeho volbu. Selena se zeptá, jestli svůj život nenávidí. Archer přizná, že někdy ano, ale jednoho dne splatí své dluhy a bude skutečně svobodný. Selena si vzpomene na dobu, kdy byla na chvíli také svobodná. Celý svět měla před sebou a chystala se do něj vydat se samém po boku. Byla to svoboda, kterou si těžce vydřela, ale i když trvala jen chvilku, byla to ta nejúžasnější chvíle jejího života. Selena se nadechne, aby se uklidnila a řekne Archerovi: Král mě poslal, abych tě zavraždila. Drsný. To bylo takový spíš jako povídáníčko. Nic extra úplně. Jediný, co jsme se dozvěděli novýho o Holinově, je, že nenávidí zvířata. Což je ještě jako tečka za tím jeho debilním chováním. No, je to evidentně milý hoch. Nenávidí zvířata, dostane 4 bílý poníky. To. Já si myslím, že on si s ním rozrejdil ten trávník, pak je tam nechal jako to a čau, už mě to nebaví. Asi tak, no. Jakože mě celkem překvapilo, že tam byla scéna prostě, že se Chaol baví s Dorianem a že se snaží jako bavit spolu normálně. A stejně jim do toho prostě vleze ta Selena nakonec, že jo? Vždycky. Ale že jako mi přišlo, že teďka oni prostě furt tak na sebe pomýšlijou, jakože... Na rivali? No. A že se sebou jako nechcou moc bavit navzájem, tak tady jsem byla jako překvapená, jenže Chaol ho prostě je jeho strážce, takže on s ním prostě chodí asi všude, že jo? Tak nebudou mlčet pořád. A hlavně si jako, ale tam je úplně vidět, jak si nechcou navzájem ublížit. Ani jeden si nechce ty city přiznat prostě. A je to takový úplně, no prostě jsou to trubky obahodová, to je hrozný. No jak to na Chaola nahrála. Vrátím se ráno. Jak jako? Zamysli se. Tak víš, ne? Čus. Viděl jsi ho, ne? Co si myslíš? Jako? No. Tak asi můžeme dál. Tak jo. Kapitola 11. V okamžiku je Archer na opačné straně kočáru, celý se třese a odněkud vytasí dýku. Začne jí prosit, aby ho ušetřila, že jí zaplatí. Selena se z nějakého zvrhlého důvodu cítí dobře, když se jí takhle bojí. Řekne mu, že si král myslí, že spolupracuje s povstalci, ale to Archer rezolutně odmítne se slovy, že je sice děvka, ale ne zrádce. A že o povstalcích nic neví, ale mohl by jí dodávat informace o skupině, která ve městě získává na síle a chce se postavit králi. Doslechli se prý o nějaké nové hrozbě z jeho strany. Tady mě baví, že on řekne, že nic neví o povstalcích a pak jako, ale mohl by chtít vnášet na skupinu povstalců, co tady je. Jakože... Jo, no.
Selena ho původně chtěla uklidnit, že mu nic nehrozí, ale panika mu rozvazovala jazyk a tak ho nechala ještě mluvit. Prý si o tom špitali jeho zákazníci. Ve Zlomovalu se vytvořila nějaká skupina, která měla za cíl dosadit Elin Galatinius zpátky na terasenský trůn. Selena namítne, že Elin je mrtvá, ale jeho zákazníci si to prý nemyslí. Tvrdí, že je naživu a shromažďuje vojsko proti králi. Selena na něj nevěřícně hledí a hlavou se jí honí spousta myšlenek. Nemůže to být přece pravda. Muselo jít o nějakou podvodnici. Ale i Nehemia ráno mluvila o terasenském trůnu. To přece nemohla být náhoda. Selena ale věřila, že princezna o ztracené dědičce nemá ani tušení. To by jí přece řekla. Selena se zavřenýma očima potlačí veškerou naději, kterou v ní jeho slova vyvolala, a podívá se na Archera. Ten na ní zděšeně hledí. Selena mu konečně přizná, že ho nemá v plánu zabít a dá mu stejný ultimátum jako ostatním obětem. Jen s tím rozdílem, že Archer buď uprchne hned další den, nebo dostane 4 týdny na to, aby si urovnal svoje záležitosti a vyzvedl si peníze. Potom se hraje svou smrt a zmizí. Jenže ten čas navíc ho bude něco stát. Bude jí muset donášet na onu povstaleckou skupinu. Archer řekne, že potřebuje zbytek měsíce, než bude připraven na cestu. Ale vlastně je trochu rád, že se vymaní z Clarisina vlivu a bude žít nový život. Nechápe ale pořád, proč král podezírá zrovna jeho. Selena jen řekne, že dostala jeho jméno na papíře s tím, že je zapojený do spiknutí. Archer zažertuje, že by byl rád, kdyby byl tím, za koho ho král má. Selena najednou prohlédne jeho silnou mužnou schránku a vidí, že svou sílu jen předstírá. Archer jí prozradí, že se další den koná ples v domě jednoho ze zákazníků. Tam by prý mohla najít nějaký spiklence. Slíbí, že ji dostane dovnitř a ona mu řekne, ať všechny podrobnosti doručí do hradu na jméno Lillian Gordaina. Nakonec mu trochu pohrozí, že jestli to bude ztráta času, možná přehodnotí svou nabídku. A to samý platí v případě, že na sebe bude poutat moc pozornosti nebo se pokusí o útěk. Selena po příjezdu do hradu nezamíří do svých komnat, ale do Chaolových. Přistihne ho, jak nejspíš nepokojně přecházel před krbem sem a tam. Je překvapený, že ji vidí. Přece se vracet neměla. Ona ho odbyde, že nakonec Archer není tak neodolatelný, jak si pamatovala. A vysvětlí mu, co se dozvěděla o terasenské skupině. Ale neřekne mu jako vždy úplně všechno. V Chaolově pokoji si všimne vybledlého gobelínu s vyobrazením Aniel, Chaolova domova. Řekne Chaolovi o plesu, na který se chystá, a on jí opět připomene, aby byla opatrná. To ji naštve a vyjede na něj, že si o ní nemusí dělat pořád starosti, že ona se o sebe dokáže postarat. Chaol k ní přistoupí a řekne jí, že to přece samozřejmě ví, ale záleží mu na ní a proto si o ní bude starosti dělat vždycky, tak ať si na to zvykne. Tady se mi líbilo, jak prostě, já jsem tě přišla zabít. Vystřelí na druhou stranu toho kočáru. Úplně se tam od ní co nejdál. On moc dobře evidentně ví, co je zač. A hlavně evidentně jako si moc váží svýho života. Dám ti všechno ti řeknu, ale vlastně nic nevím. Tak on podá si takový trošku jako narcis, že? Jako takovej to asi jako zahladěnej určitě, do sebe, víš co, takže jako tam... No. Očividně nemá jenom zákaznice, ale i zákazníky. Zájem o něj bude veliký. No a měli jsme tady teda docela zásadní zmínku o nějaké ztracené dědičce Terasenu, kterou Selena podle všeho znala, nebo ví, kdo to je, jo, má o ní nějaký povědomí a tvrdí, že je mrtvá, jo, a nevěří tomu, že vážně teda mohli nějakou najít. Takže si říkám, jestli ji vážně znala, nebo byla u toho třeba, když ji zabili. Ale je to zvláštní, že je takový jako 2 zmínky prostě o Terasenu v jednom dni, ze 2 zdrojů, jako, že nejdřív prostě ráno Nehemia, že jo, a teďka se s tím vytasí Archer. Asi to nebude úplně náhoda. Ten Terasen tak nějak stupňuje, aby jsme tak neměli celou knížku o Terasenu.
Jakože mě překvapila, že šla teda za Chaolem, když to na něj tak chtěla zahrát prostě a pak přijede a stejně jde hned za ním. Mohla vydržet, že? Jo. I když ten by celou noc nespal a přicházel by před krvem, tak jako... Ale to je to dobře napsané. Jeho nožičky. Otevřela dveře a přistihla ho. Přičem? Máš tam něco? Ne. Mm-mm. Tak jdem dál. Tak jo. Tak jo. Kapitola 12. Maškarní bál se konal ve výstavním sídle na nábřeží Avery a bylo na něm tak narváno, že Selena s Archerem bez problémů nenápadně proklouzli dovnitř. Filipa jí nachystala naprosto úžasné šaty se vzorem peří a k tomu od ní dostala odpovídající masku, což se vzhledem k situaci hodilo, protože v davu poznala několik tváří. Archer jí zaručil, že se bálu neúčastní ani Arobin, ani Lysandra, což je kurtizána, se kterou je Selena trochu na ostří nože. Stoly v sále se prohýbají pod těmi nejlákavějšími lahůdkami, jaké kdy Selena viděla. V duchu doufá, že stihne nějaké ochutnat. Vždycky ty zmínky o jídle, že? Jo. Archer zmíní, že Davis, u něhož se bál pořádá, vše objednal od nejlepšího cukráře ve Zlomovalu. Tenhle Davis je už pár let jeho zákazníkem. Proto si také všiml, že se v poslední době začal chovat trochu jinak. Je víc paranoidní, méně jí a často se zavírá ve své pracovni. Nenápadně se Léně ukáže na podseditého muže středních let a pronese, že by mohl být vůdcem spiklenců. Na to, že ten Archer věděl fakt jako prd, tak je teďka takovej sebejistý, že je úplně, to je on, to vem si ho. Tak je fakt, že asi v té ložnici se dozvíš spoustu věcí, že? Asi jo. Když tu byl naposledy, navštívili Davise 3 přátelé, shodou okolností také Archerovi zákazníci. A tvrdili, že jde o naléhavou věc. A tak když Davis odešel z ložnice, měl Archer možnost pár věcí zaslechnout. Většinu času nadávali na krále. Také se zdálo, že jim na Elin Galatinius nějakým způsobem záleží. Podle něj se jednoduše snaží najít vládce, který by nejlépe posloužil jejich zájmům. Třeba jen chtějí, aby shromáždila vojsko, aby jejich obchody mohly vzkvétat v nadcházející válce. Pak by Elin poskytovali potřebné zásoby a ona by jim tím pádem byla zavázána. Chtějí jednoduše loutku, ne královnu. Selena zasyčí, že to jsou jen sobečtí zmetci a Archer souhlasí, ale dodá, že také zachránili spoustu lidí před šibenicí. Selena v duchu přemýšlí, zda Chaol nebo Dorian vědí o mučení a věšení zrádců. A když není Chaol pověřený výslechy, kdo tedy? Selena požádá Archera, aby ji dostal do Davisovy pracovny a on ji dovede k postranním dveřím pro služebnictvo. Vede ji dál chodbou a po schodech nahoru, až dojdou k zamčeným dvoukřídlým dveřím. Archer je pak klíčem otevře a spiklenecky se usměje. Objeví se před nimi místnost plná knih. Uprostřed je rozměrný stůl, za ním 2 křesla a poblíž vyhaslého krbu stojí pohovka. Archer Seléně poradí, aby si pospíšila a zanechá ji tam samotnou. Ta zavře dveře, zatáhne závěsy a začne prohledávat celý pokoj. Dlouho nemůže nic najít, až ji zaujmou znamení sudby, vyvedené krvavě rudým ingoustem na jedné z knih. Vytáhne ji a prolistuje. Kniha je plná znamení sudby. Stránka za stránkou jimi jsou popsané spolu se slovy v jazyce, který nezná. Na vnitřní straně desky pak najde napsanou hádanku. Pouze okem může člověk správně zřít. Co to má znamenat? To je zase, čas je vítr v tmách, nebo co to tam je. No ale jako pouze okem, jasně, tak nosem asi neuvidíš, viď? Co to je? No. A co Davis provádí s knihou o znameních sudby? Uloží si hádanku do paměti a až se vrátí do hradu, zapíše si ji, anebo se zeptá Nehemie, co by to mohlo znamenat. Chodbou zazní kroky a Selena napětě položí knihu zpět na své místo a hledá, kam by se schovala. Jenže její rozměrná sukně jí nenaskýtá zrovna moc příležitostí se dobře ukrýt. Když tedy cvakne zámek dveří, opře se o stůl, vytáhne kapesník a začne vzlikat. Malý, ale statný muž se při pohledu na ní zarazí a úsměv mu zmizí z tváře. Selena podá úžasný herecký výkon, kdy vysvětluje, že potřebovala být chvíli sama a tak ji hospodyně poslala sem. Davis je ale podezřívavý a navíc znechucený jejím fňukáním. Řekne jí, že je v prvním patře dámská toaleta a vykročí k ní, aby ji vyprovodil.
Selena si tragikomicky otře oči a omluví se, že ho obtěžuje, když v tom zachytí záblesk kovu. V okamžiku přišpendlí Davise k podlaze, přesto jí ale stihne říznout do předloktí. Davis na ní syčí, že ani hospodyně nemá klíč k jeho pracovně a chce z ní dostat, co tu pohledává. Selena se snaží na jeho krku nahmatat body, jejichž stisknutím by ho dostala do bezvědomí. To jsou jazykolami, tyjo. Muž se prudce zvedne v pokusu jí se třást, ale ona do něj vrazí celou svou vahou a zvedne ruku, aby mu jednu natáhla. Když z Davise vypadne, jestli ji náhodou nezajímá, co to bylo na tom ostřím, kterým jí škrábl. Selena by mu nejradši servala kůži z tváře za jeho posměšný šklep. Zvedne tu dýku, přičichne k ní a ihned pozná Glorielu. Jed, který oběť na hodiny paralyzuje. Tu noc, kdy jí dopadli, ho použili, aby ji ochromili. A ona se nemohla bránit. Kolik se jí toho mohlo už dostat do těla? Musí okamžitě zmizet. Chce omráčit Davise, ale už začíná být trochu jako želé. Davis toho využije a začnou se prát a Selena postupně propadá zoufalství. Krom jedu jí situaci stěžují i ty zatracené šaty. Nakonec se jí ale podaří vykopnout nohy tak silně, že ji Davis pustí. Selena stihne popadnout dýku a když se na ní Davis znovu vrhne, je za chvilku celá od jeho krve. Davis se zhroutí na zem a drží se za hrdlo, přitom vydává Seleně známé bublavé zvuky. Nevěnuje mu ani poslední pohled, odřízne si sukni šatu až po kolena a jako zázrakem se jí podaří vyšplhat na parapet okna, ze kterého se nějak záhadně dostane na zem. Všechno se jí rozplývá, přesto běží a běží, co jí nohy stačí. Sakra. Nohy čačí. Ano, no co jí nohy stačí. Ale nějaký chyby tam prostě zůstat musí, že jo. Tak. Stráže se dají do křiku a ona cítí, jak přestává ovládat své tělo. Jak se víc a víc ozývají účinky jedu. Zrak se jí kalí, přesto pohledem najde skleněný hrad. Zatne zuby a utíká. Je ještě natolik přivědomí, že po cestě sebere plášť opilci pospávajícímu na rohu, utře si krev z tváře a skryje pod pláštěm své zničené šaty. Zamíří k hlavní bráně Královského hradu, kde jí stráž pozná i přes příliš slabé světlo. Dokáže to, musí se jen dostat dovnitř. Čím dál tím víc klopítá, už neběží, jen vyčerpaně jde po klikaté cestě vedoucí k hradu. Takhle se hlavním vchodem vrátit nemůže, aniž by ji někdo viděl a nepodezíral z Davisovy smrti. Vydá se tedy k postrannímu vchodu přes kasárny. Třeba strážci zachovají mlčení. Nepamatuje si, jak se dostala dovnitř, ale už slyší smích a zvonění pohárů. Musí někoho najít a říct, jaký jí mají dát protijed. Přidržuje se kamenné zdi, pokračuje v chůzi a počítá dveře, které míjí. Už je blízko své záchrany. Zatlačí do dveří, zavrávorá a do očí udeří oslňující světlo. A zpoza stolu na ní hledí vyděšená známá tvář. Z hrdla se jí vydere přidušený zvuk. Chaol k ní běží a přitom burácí její jméno. Seleně podklesnou kolena a upadne. Zahledne na zlátlou hněď Chaolových očí a udrží se při smyslech natolik, aby mu zašeptala Gloriela a potom vše pohltí tma. Wow. Gloria. To bylo tak náročný, jak příběhově, tak abych to vůbec přečetla. Já mám ještě máš to za sebou. Zamotaný jazyk, gurně. Já tady mám teď poznámek docela dost, musím se nima nějak jako prokósat. No, tak tady tato kapitola byla nabitá, no, celkem. No, si říkám, jestli jako nemají normální plesy ve Zlomovalu, že jsou všechny v maskách. A minule jsme se smáli, když byla Kaltajn Zapáva a Selena je teďka taky jakýsi pták. Zalabuť je teďka. Zalabuť, no to je výborný. A Zalabuť je taková vznešená. To je bílej páv. Bez těch očí na zadku. No je jako celkem hnusný, že tam jsou i holky prostě 14-15 let, jako který prostě... no. Je to zlomovalské podsvětí, co chceš? No. Jakože společnice prostě, no. To jo, no. Taky je za chvíli budou dražit určitě. Nebo už je vydražili, kdo ví. Jo, já jsem si tady vypsala tu větu o tom, jestli Chaol ví o těch prostě zrádcích a tak prostě. Tam bylo napsáno. Věděl o tom Chaol, vzhledem k tomu, jak se na něm podepsalo zabití Kaina, si Selena nemyslela, že mučení a věšení zrádců patřilo k jeho povinnostem.
pokud se mu o nich vůbec kdy zmiňovali. Nebo Dorianovi, když už byli u toho. To mi přijde jako mega divný prostě, že princ, který se má stát králem, tak vůbec neví, co se děje v tom městě, nebo jako, jo. A kapitán stráží, ten už vůbec prostě. No tady je totiž evidentní, už po těch jako několika tady takových těch náznacích, že vlastně jako Dorian a její Chaol jsou takový jakoby pany, co se v zabíjení týče. No. Takže... A už víme, že král Chaolovi očividně se svýma záležitostma vůbec úplně nevěří. No, jako. proto to je evidentní, že on ho vlastně udělal kapitánem stráží jenom kvůli Dorianovi. Jo, Doriana od všeho drží taky dál, takže tím pádem musí i kapitána, protože ví, že jsou to kámoši, že jo. Takže on mu stráží zadek u večeře, ale prostě co se děje jako v jeho městě, tak no. Stráží zadek. Jakože to je zase další takovej prostě ukazatel toho, jako jak ti dva jsou vlastně úplně mimo všechno. Prostě král bude mít nějakého dalšího takového goriláka, jak Kaina, prostě předtím někde, který mu bude zařizovat tady takovouhle úplně tu špinavou práci. Ale celkem se divím, možná jako by tohle mohlo požadovat vlastně i od Seleny, že teďka. Taky si říkám. Že jako... Výslech zrádců a tady ty prostě mučení a věšení jejich, nevím, ale... Takže tam by člověk jako taky řekl, že by byla do toho jako za to zatažená. Ale taky, ona je prostě v tom trojuhelníku s princem, že ho, s kapitánem a asi to král vnímá, no. A ona hlavně asi nemá být vidět a ten člověk, co má na starost, jakože je pak tam oběsijou někde uprostřed města asi jako... No, ale tak to mučení někde jakoby, to je asi těm obětím tam úplně jedno, že? No, je to prostě taková zvláštní situace tohle. To je, no. Pobavila mě věta. Někdy se sama sebe ptala, jestli s ní není něco v nepořádku, když se dokáže tak snadno rozplakat. Jak to tam hraje na toho Davise, že? Jsem jako v pohodě. To asi není normální. Prostě dobrá herečka, no. Jo. A teda ještě co tak, že vlastně na ní použije tu Glorielu, což mi přišlo dost jako hnusný, skrz to, že vlastně to je jed, který na ní použili, když ji tehdy chytili, jako než ji zavřeli do Endovíru, že? A zároveň teda ho použili i na sama předtím, než ho prostě tam zabili, že? Akorát, že to asi teda nebylo schválně, že? No tak jako, ale že v ní to muselo vyvolat úplně ta jako náhoda ještě navíc, je úplně jako, hrozná, no. Že nejenom, že se cítí blbě kvůli tomu jedu, ale ještě to v ní vyvolává určitě jako ty vzpomínky na to prostě, co se stalo minule, že? Když to je taky možná ten důvod, proč se dokázala tak dlouho jako udržet, že doběhla do toho hradu, jakože nevím, no, je to zvláštní a má teda štěstí, že Chaol byl tam, kde jako ho hledala. Kdyby tam přišla a tam nikdo, že, tak... No to jo, no. Smolík asi, no. A tak ona by se z toho dostala, ne? Z toho jedu. On měl jenom paralyzovat na nějakou dobu. No, jako, já nevím právě. Jestli ti to paralyzuje až tak, že ti jako to paralyzuje třeba i plíce, orgány, nevíš, protože jsou třeba podle mě takový jedy, co ti, víš co. Je to divný, no. Protože ona musí někomu říct, jaký mají dát protijed, že? Tak kdo ví, jak dlouho by byla v komatu, nebo prostě, nevím, no. Asi by to pro ní nedopadlo úplně dobře. Tak jo. Tak. A měli jsme tady zmíněnou teda Lysandru v té kapitole, úplně jako totální zmínka o nějaké prostě, kterou jenom Selena doufá, že tam nepotká na té oslavě, nebo na tom plese, že jo. Protože by mu nejrad zabila. Kurtizána. A ti, co četli Krvavý ostří, tak ví proč, jako no prostě. To si myslím, že můžeme prozradit, že tahle Lysandra se jako kamarádila se samým a Selena prostě hrozně žárlila, no. A to je teda asi všechno, co jsem tam našla. Tak jo. OK. Tak se podíváme na poslední kraťonkou kapitolu 13. Pro Chaola to je jedna z nejdelších nocí jeho života. Vnímá každou vteřinu, kdy čeká, jestli se Selena pohne. Když leží celá od krve na podlaze jeho pracovny, naprosto spanikaří a rozřeže jí šaty. Ne, že by toho z nich moc zbylo, že jo, už předtím. A hledá, odkud krvácí.
Když žádnou ránu nenajde, vzpomene si na slovo, co zašeptala, než omdlela. Gloriela. Zavolá si Rese a přikáže mu, aby přivedl lékaře. Odnese Selénu do jejich komnat, kde jí lékař podá protijed. Další hodiny tráví tím, že Selénu drží, zatímco ona zvrací a odhání případný návštěvníky. A když usne, dál u ní sedí. Chce zjistit, co se vlastně stalo, a tak pošle Rese a pár dalších mužů do města. Ti mu donesou zprávu o obchodníkovi zavražděným vlastní otrávenou dýkou. Ještěže tak, jinak by se ho vydal zabít sám. Selena je ráda, když se probudí ve vlastní posteli a může se hýbat, i když jinak se cítí vážně pod psa. Což ona asi toho psa má na sobě, takže jako se nedivím. Ty vado. Tak jo. Chaola najde podřimujícího v křesle a jakmile vysloví jeho jméno, probudí se a začne zjišťovat, jak se cítí. Ona je překvapená, že jí někdo umyl a převlíkl a přizná mu, že se cítí příšerně. Chaol se jí s hněvem v očích zeptá, jestli Davy se zabila, protože jí přistihl slídit u něj v pracovně. A ona přikývne. Chaol však slíbí, že o tom před králem pomlčí. Stejně tak jeho strážci a lékař. Nechce mu totiž vysvětlovat, že to, že ji chytili hned, neznamená, že je naprosto nemožná. Jestli ale ještě jednou něco takového udělá, zavře ji do žaláře, protože ho vyděsila k smrti. Byla na tom prý hrozně, když v noci přišla a její šaty musel dokonce spálit. Selena nechce, aby měl potíže, že ji kryje, ale Chaol ji uklidní, že s tím se vypořádá sám. Chaol vypadá nesmírně vyčerpaně a pořád má v očích strach. Selena je přesto ráda, že v noci nějak našla cestu právě k němu do bezpečí. To je tak hezký, tohle úplně, to tam mám zvýrazněný úplně. U Chaola se Selena cítí v bezpečí. Jak je to dlouho, co se chtěli vraždit, co ho furt chtěla něčím zabít. Jo, no. Tamhle cihlou. Pár měsíců. Jo, květináč a tohle. A teď prostě Chaol je její bezpečí. Hněďáci jedou. Jo. No, a že se o ní staral celou noc, prostě tam s ní seděl, zvracel a to... Seděl s ní a zvracel taky. Jako, já si myslím, že musel. S ní držel pasu prostě a zvracel taky, když se mu jako vůbec nechtělo. Někoho hlídat u toho, když zvrací a nezvracet taky. Mně to jde. Tak to jsi dobrá. No, jakože... Překvapilo mě, nebo pobavilo, nevím ani, že on hnedka prostě vyslal ty svoje strážce zjišťovat, co se stalo. Místo aby počkal teda a jako, co mu řekne Selena. Jo, že to hnedka musel vědět všechno prostě. Takhle to možná bylo v celku jako obezřetný na jednu stranu, víš co? Jako u krále taky nikdy nevíš, kdy přijde a bude chtít prostě odpovědi najednou na něco, tohle blabla, tak jako takhle aspoň si zajistil, že na to bude nachystaný, kdyby náhodou, že? Tak ještě přizná, že prostě kdyby ona toho Davise nezabila, tak on se tam ještě vydá jako a zabije ho sám. Najednou prostě nějak, že jo, už jsem zabil prostě, Kaina, tak ještě nějakýho Davise to zvládnem. Všechny zabiju. Tak jo, to je všechno z dnešních kapitol. Nevím, jestli se chceš dívat na spoilery, nebo tam nemáš nic, co by... Ale k celému tady tomu bych se jako vyjadřila jenom tak jako se smíchem k jedné jediné věci, jako spoilerové. Aha. A nevím, jestli úplně má jako smysl to tady rozebírat. Můžeme si to nechat někdy na příště třeba. Jakože je tam o čem mluvit, ale myslím si, že v dalších kapitolách bude mnohem víc, takže... To asi jo, takže bych to nechala asi tak. Asi. A řeknu ti to, až to utnem. Co jsem myslela. Tak jo. Já jich tam mám jako víc, ale asi úplně nemá smysl to teďka. Tak jak chceš, jako jestli to tak můžem. Tak jenom takový jako... Jo, možná jo. OK. Takový diskuzní témata trošku. Dobře. Takže my se vrhneme na ty spoilery. Jo. Takže kdo už nechcete poslouchat, tak čau. Tak ahoj. Tak. A spoilery. Spoilery. No.
Takže, já si to tady projdu teďka, co jsem si tady vypsala, protože fakt tam bylo pár věcí, co jako mi přišly takový, jakože. Třeba to, jak Selena kouká při večeři na Doriana a říká si, on je tak schopný, on zvládne tohle. Proč se ta Elena neobrátila na něj? A prostě my se tady tomu chlámeme jako už pár epizod zpátky, že jo? Jako, proč si vybrala Selenu? Proč neřekla Dorianovi, že jo? No a to tady Selena ale vůbec neví ještě, že Dorian jako by vlastně měl jako taky, no, že prostě jsou v tom jako oni dva, že jo, spolu. Jasně, no. No, že to je celkem vtipný jako tohle zrovna, tady ta poznámka. Jo, to jo. A zase o Dorianovi jako ví, že to je předek, že jo, teda předek, potomek. Že to je potomek prostě Eleny, takže tam jako to možná v ní taky vyvolává to, jako, že proč se neobrátí na něj, že jo, když to je její pra dítě. No jasně, no. No. A no, tady jak prostě Nehemia už jako nabádá tu Selénu, aby se ujala toho povstání v podstatě. Jo, že ona jako, když vlastně to nevíš, že Nehemia ví, kdo Selena je, tak si jenom říká, že jo, dobrý, tak snaží se to na ní uhrát s tím Terasenem, že jo, ví, že ona je z Terasenu a to, ale teď, když vlastně víš, že Nehemia ví, že to je Elin a že prostě jejím úkolem je jí jako donutit se prostě angažovat v tom, tak je to jakože takový, už tady prostě, že ona cíleně do ní šije, že prostě jo a král Orlon a toto prostě a ten dvůr, že byl prej jako skvělej, co ty na to? No, však je úplně na ranu. Takhle ho nedonutí, ona musí chtít sama. No, což ona si pak myslí, že ji donutím tím, že se nechá zabít, že jo? No. Úplně blbá, no. Ale zase za to může kdo? Elena! Jo, a proto ji milujem. No a když jsme u toho Terasenu, že jo, u té Elin, tak prostě jak je to možný? Musí jít o podvodnici. Jo, no. Elin je mrtvá. Jo, jako já to vím, ne? Jsem mu pohřbila, tady, vevnitř, tady. Žaludkovou mám. Jsem mu snědla. Snědla se. A to je zase ta zmínka, která ti prostě absolutně nad tím nepřemýšlíš, že jo, poprvé, prostě jo? jedno, prostě, no. Jo, tak asi ji zná prostě, nebo něco, jo, Elin je mrtvá, nějaká tam Elin prostě, no, tak když je mrtvá, tak se o ní nemusíme zajímat už, že jo. Přesně, no. Přitom ona prostě tam stojí celou dobu a já jsem mrtvá. Jo, takže jako drž hubu. Si vymýšlíš úplně tady hovadiny. Jsi normální. A co mi přijde úplně nejvíc vtipný? Právě to ten můj ten, ne? Jo. Hej, tak Davis si málem zabije svoji královnu. Aha. Ale vůbec mu to nedochází. Teď si představ, jako jak by to došlo. Jako, jak by, jo. No ale nejvíc tady ještě je hustý to, že prostě ten Archer je ten povstalec. A jo. on to celý prostě to má je promyšlený tohle. On ji tak. tam prostě dotáhne schválně do té pracovny, aby se tam s tím Davisem potkala. Přesně tak, no. To je prostě úplně od něj, jako on tady působí jak takovej ustrašený zajíček, jako. No počkej, ale on neví, že ona je Elin. No to ne, ale prostě je to... No ale taky. Oni jsou úplní idioti, ne? Místo, aby si nejdřív něco zjistili o tom člověku, jako, a i ten tady vysová jako reakce v celkově byla podle mě strašně přehnaná. Má tam uplakanou ženskou, jen tak ho zapíchnu, ale proč? Co tam tak, jako, hej, ona to tam prohledala. Protože si tam nemohla dostat, že jo, takže tam šla cíleně nějak... Dobře, tam vloupala, no. Ale ve finále ona to stihla celý prohledat a našla tam úplný prd. Chápeš to? Našla tam jenom knížku. Záhadnou básničku. Jo, přesně tak. Se znameními sudby, kterým ani nerozumí a neumí přečíst ani použít. A to je vlastně všechno. No, tak jo, ale pravděpodobně teda tam v tom kanclu měl něco, co se bál, že ona mohla najít. No a to by mě zajímalo, co to teda bylo. Protože to se nikdy nerozumíme. Už je mrtvej, že? No, takže prostě tady ten Archer, jako to je docela takový podlý, no, celý. No, však jo, a to protože je zrzavej. No, dělám si srandu. Ne, prostě, jo, on je celý prostě vyčúraný od začátku. No tak taky se mu to vymstí. Harry Potter je mrtvý. Ve stoce. Přemýšlíme si ještě něco. Já jsem pak přemýšlela, jak se vlastně projevuje ta Dorianová magie potom.
Tak náhodně, vždycky na základě jeho emocí. No a je to jako chlad nebo mráz, jak on to... Jo, to jako jinovatka, nebo tak on vždycky udělá nějakou jako Mě totiž tady hrozně pobavilo, že tam Dorian prostě nadává, že nesnáší zimu a chlad, jako víš, že prostě úplně nesnáším zimu, fuj, prostě sníh tento noc. A pak vlastně on bude jako... Že to je jeho primárně jako... Jeho to, no. A tak to prostě jenom tady právě, že je tam ten Archer prostě tady toto jako a to s tou Elin. To byly takové 2 věci, jako co jsem tam chtěla asi. Archer je zmetek a Elin se to už blíží. Prostě budeš holka muset začít jednat pod svým jménem. Nazdar. Víc jsem toho ani nebylo, ne? Asi ne, no. Jsou to zase prostě takový náznaky, jako který, no. Ten Terasen tam byl hodně teďka tak jako podstrkovaný, no. Ano. A Kaltain prostě, že jo, okřídlený. Kaltain je hustá. Jak jsem mu nesnášela, tak pak mám strašně jako ráda a je úplně brutální. No ale nejhorší je, že pak vlastně po ní ještě jede od té Elite, ten Streets. Ježíš, ten je odporný. To ona se zbaví v podstatě Paddingtona jakoby na jednu stranu a pak tam má zase tady toho uchyláka. Jako. Jo, no. Tak být krásná má i své mouchy evidentně, no. Těch much tam je asi teďka dost, když ji to tam tak zapáchá. Ty jsi rovná. No, tak jo, tak... To bude asi všechno. Nám to dneska opravdu moc nejde, jako jo. Nebudem lhát. No, dneska je to takový jakýsi zvláštní. No. Jsme šli jako dřív ráno než obvykle, tak možná to bude trochu tím. Já se cítím jako dobře nevyspaná, no. Já jsem byla i dlouho vzhůru. Takže jsou to jako, špatný vibrace. Určitě je i Mars divně nakloněn k Měsíci, takže ono to všechno tak nějak... Jo, serponoš. Jo, přesně. Pardon, já jsem na to koukala včera. Takže to chápete prostě, no je zimní srponož, tak prostě je to hrozně špatný dneska, no. Jo, takže se omlouváme, jestli to dneska bylo nějaký jako občas trošku zmatený, nebo prostě nám to... A nebo se taky neomlouváme, nemůže být každá epizoda prostě jako dokonalá, že třeba. Jo. Takže minule s cumlem, jako to... Mactumel. To byl zase opačný extrém, no. Jo. Tak jo, takže vám moc děkujeme za poslech, že jste doposlouchali až sem. A příště teda zase to bude šílený, protože se nám toho zase stane strašně moc, jenom ve 4 kapitolách. Takže se na to moc těšíme. Nezapomeňte nám poslat zrzouna. Jo. Možná hodíme nějakou výzvu do storyček. Zrzavou výzvu. Zároveň při dnešní kapitole máte spoustu prostoru pro vítané kritiky. Takže pište. A nebo ne. No a nebo ne, ale klidně napište. My si to přečteme, a nebo ne. Je to svět možností. Asi tak. Tak jo, tak se mějte hezky a čau příště. Ahoj.